Ahoj, tady je Tebis a dneska bych vám chtěl ukázat takovou zajímavou novou věcičku, se kterou se můžete setkat na internetu. Jmenuje se to Money Button a funguje to zatím jenom s kryptoměnou Bitcoin Cash. A je to vlastně taková verze API, kterou můžou použít vlastníci webu nebo lidi, co chtějí monetizovat obsah, aby přesto dostávali na internetu blížka. A je to trošku přelomový pro Bitcoin Cash, protože je strašně snadný to použít a zaintegrovat. A je slušná šance, že když to někdo použije, tak mu to přinese nějaký zákazníky. Objevují se teďka různý šílený využití na internetu, jak se to rozšiřuje. Třeba právě tenhle ten web bitcoincashpizza.org vlastně obsahuje spoustu bounties na to, že když v nějakém městě otevře pizzerie, když nějaká pizzerie začne přijímat Bitcoin Cash, tak v nějakém městě, který je tady na tom seznamu, tak má nárok si vyzvednout tady tu odměnu. Dokonce v top 10 nejvyšších odměnách za otevření, za to, že bude nějaká pizzerie přijímat Bitcoin Cash, tak tady vede, nebo top 5, 6, 7, 8, top 8 je Praha, je tam asi desetina Bitcoinu, asi 1000 korun. Pak ještě tady v rámci Evropy, v rámci České republiky, Hradec Králové, kde je asi 500. No a tahle ta stránka se rozhodla nově tady integrovat Money Button právě, to je tahle ta komponenta tady vlevo nahoře, s tím popiskem Donate to the city with smallest bounty, což znamená, že když bych tohleto tlačítko teďka použil, tak tomu týpkovi přijdou prachy a on ještě teda ručně zatím zvedne tu odměnu nabízenou ve městě, který jí má nejnižší. Oni sem zatím nejdou přidávat města, je to jenom taková nástěnka. Ten týpek na tom stále pracuje, takže je fajn, že to tady tímhle způsobem použil. Věřím, že to tady ten projekt zase trošku jako učiní zajímavějším. A chtěl bych vám to i ukázat, takže tady na to kliknu, jakože to chci použít. Mohl bych vám ukázat registraci, ale nechci vás tím úplně zdržovat, takže jsem si tam předem udělal účet a poslal jsem si tam nějaké bitcoiny. No a teď se tam jenom přihlásím, zjevně to tak funguje, že se tam člověk musí přihlásit, funguje to v prohlížeči, tak a tady se mi otevřel vlastně můj účet, je to zatím velmi jednoduchá aplikace. Uvádí to tady kurz v mojí domácí měně a můj zůstatek, což je 175 korun. Zároveň je tady historie, že se můžu podívat na transakce, které proběhly, tak tady je vidět to, že jsem si tam nějaký bitcoiny převedl a pak, že jsem tady třikrát tipnul 11 korun, už jsem to zkoušel. A jednou ze zajímavostí je, že díky tomu, že to funguje na systému Bitcoin Cash, tak za prvý teda ten systém funguje on-chain, takže to není jako tipper na Redditu nebo na Twitteru, který si drží nějakou databázi a přes blockchain vyrovnává jenom vklady a výběry. Tady je každá transakce normálně zpracovaná přes blockchain a zároveň jediný poplatky, které se tady v té službě platí, jsou Bitcoin Cash, takže vychází to v současné době na desítky haléřů za jednu transakci, typicky tak 20. No a můžeme se podívat, že tady ještě stále funguje ZeroConf, který už v normálním Bitcoinu BTC nefunguje, protože se tam objevila technologie Replace by Fee a instantní transakce už tam prostě nefungujou. Zatímco tady u Bitcoinu Cash to ještě není problém, tak já tu stránku obnovím, protože jsem se přihlásil. A to tlačítko by se teďka mělo zobrazit v češtině, doufám, že se zobrazí. Dokonce mi to ukáže, že mě to bude stát 11 korun. Tak já na to kliknu, nic se nestane, musím to takhle přetáhnout. Ano, už se to platí, 11 korun. Processing. Paráda. Tak asi se to povedlo, to vypadá. A teďka se podíváme, jestli... Tady. Teďka se podíváme, jestli už je tady ta transakce vidět. Ano, transakce tady je nová, už jsou tady 4 odeslané transakce. A během několika minut se to teprve zapíše do nějakého bloku, takže tady ještě funguje ZeroConf, ta transakce ještě nemůže být potvrzená blockchainem, ale přesto ji ty systémy akceptují. Takže to je určitá pohodlnost, která zrychluje ten platební systém. A další z těch využití jsem našel tady addon, který se dá použít třeba ve WordPressu. A to poměrně snadno, že si ho tam nainstalujete jako plugin a ono vám to potom dovolí použít takovýhle shortcode, že si hodíte obrázek, kolem něj hodíte nějaký jeden tag,
který se jmenuje Tipper Blur, a ono to zařídí, že lidi budou muset kliknout na tlačítko a utratit 10 korun, aby se jim ten obrázek zaostřil. Takže ono to automaticky zobrazuje rozostřené obrázky a požaduje to platbu, aby to ukázalo tu kompletní verzi. Tak můžeme vyzkoušet, jestli to funguje, zase za to zaplatím 10 korun, ale co bych pro vás neudělal. Takhle to přetáhneme. A vypadá to, že se to povedlo. Obrázek se zobrazil a je to nějaká satira na téma Bitcoin a Bitcoin Cash, no jak jinak. Takže takhle to funguje. Transakce se tady doufám zobrazí, když refreshnu tu stránku, už by tady mělo být 5 červených transakcí, ano. Je to tak, vždycky jsem zatím tipnul těch 50 centů, což je v současné době 11 korun. A takhle se dá používat money button na to, abyste na internetu podpořili třeba autory, které máte rádi. Já to teda ještě nemám, ale na to asi taky dojde. Takže tohle byl money button a uvidíme, kde se objeví příště. Čau.